Drtivá většina pražských tramvají má jedno společné – červeno-bílý krémový nátěr. Pokud ho nějaká nemá, velmi snadno upoutá svoji pozornost. A jednou takovou je i salónní motorový vůz číslo 200. Tato tramvaj pochází ze zlaté éry městské kolejové dopravy, v začátku 20. století, co do stavby vozové skříně a elektrické a brzdové výzbroje jde vlastně o zcela běžnou Ringoverku. Ostatně tato tramvaj byla součástí dodávky tzv. velkých vozů. V tomto smyslu tak nejde o nic ojedinělého. Ve všech ostatních ohledech se ovšem již cesty běžných vozů a vozu salonního rozcházejí. Nátěrem počína je funkcí konče. Tramvaj byla zbudována v secesním slohu podle návrhu architekta Jana Kotěry a poprvé vystavena byla na světové výstavě v Paříži v roku 1900. Poté se vrátila do Prahy a až v tu chvíli začala sloužit svému účelu. Vozem nejčastěji cestovali vrchní představitelé královského města Prahy. Odtud také plyne jeho druhý název primátorský vůz. A to nejčastěji na výjezdní zasedání rady města či za otevíráním nových tramvajových tratí. Tento účel zmiňuji hlavně proto, že tehdy se nové tratě otevíraly mnohem, ale mnohem častěji než dnes, a také nové koleje obvykle měřily víc než 300 metrů na rozdíl od letoška. Ale zpátky k tématu. Vůz byl také pro k příležitostným smluvním jízdám. Celý vnitřek vozu působil velmi prostorně, za to mohl už jen fakt, že byla jeho střední část o něco další než u ostatních vozů. Vybaven byl stolečky a křesy z ořechového dřeva, to vše pak bylo doprovázeno všudy přítomnými mosaznými ornamenty. Zajmem také bylo, aby všichni věděli, že se pražská smetánka vydala na výlet tramvají. To skvěle zajistil atypický, ale přesto velmi pěkný světle-zelený nátěr Postupem času to ovšem šlo se salonním vozem od 10 k 5. Při jeho druhé rekonstrukci v roce 1951 byl vznešený interiér do posud tvořený stoly a křesly nahrazen pouhými lavicemi, jeho vážené uživatelé nahradili děti z mateřských školek a místo občasných jíst jen při zvláštních příležitostech se mimo vozovnu objevoval stejně jako ostatní tramvaje téměř každý den. Jeho posledním výrazným představením byla role ve filmu Pohádka o staré tramvaji, vinou níž ovšem přišel o svou původní světle zelenou barvu, místo které se převlékl do světle modré. Definitivní ránu vůz dostal roku 1972, kdy mu byl při přestavbě na instalán pantograf. Jelikož se rekonstrukce ovšem jevila jako nepříliš zdařila, na koleje se již nevrátil a místo toho se ocitl na půdě muzea MHD. Zde se ovšem karta obrátila a tramvaj začal svítat na lepší časy. Mezi lety 1981 a 2009 prošel vůz s výraznými úpravami, díky nímž ho dnes můžeme vidět v jeho plné kráse tak, jak jezdil po Praze ve druhé, třetí a čtvrté dekádě 20. století. A že mu to sluší.